Tak nevím, jak u vás, ale tady u nás už je zase léto. A já vás zdravím u zářijových horoskopů. Myslím si, že za ně na mě naštvaný nebudete. Planety jsou přívětivé, až na, řekla bych, poslední dva dny a jeden uprostřed by nám vesmír přichystal příjemné chvilky. A když pominu ty první tři dny teďka, které by mohly být astrologickým pohledem teďka v září trošku chaotičtější, jako kdybychom se hledali, tak v zásadě už od čtvrtého, kdy nám Merkur stojí v takovém hezky výrazném postavení vůči Jupiteru, který bude vůbec teďka v září poměrně silnej a zásadní, tak se poneseme vlastně až do novoluní, který je 15. a bude v Paně, tak se poneseme v duchu takových jakoby velmi přívětivých událostí a to se odrazí jak v tom pracovním životě, tak u některých znamení to bude hlavně v rámci vztahu, který bychom teďka řešit měli, protože nám přeje třeba i Venuše. Jak jsem říkala, 15. je novoluní, to novoluní bude v Paně, 16. je velmi přívětivý den, to bude jako na všechno jinak, úřední věci a tak. 17. je trošičku problematičtější, tam stojí kvadrát vůči právě Jupiteru, ale blbě tam stojí vlastně i Uran a mohlo by to být takový výbušný prostředí, takový jakoby neočekávaný zvratový den s tím, že ještě 18. by to mohlo trvat a pak už 19. se zase přeneseme do velmi přívětivý doby, která potrvá vlastně v té úplně nejsilnější podobě od 23., 24., 25. a v podstatě by měla trvat až do úplňku, který bude 29. září, bude ve Skopci, bude aktivní, ale od téhle chvíle už by v podstatě to naše astrologické nebe mohlo být lehce zamračený a pokud se něco přihodí zásadního, negativního a nečekaného, je to takový podobný jako kolem toho 17., tak by to bylo právě od toho 29. a 30. to takový náročnější, zejména s ohledem na postavení Uranu, který, jak víme, je taková ta expanze a takový to tlačení těch věcí, nehledě k tomu, že tam stojí hloupě i Mars, takže už bych tady nic nedělala, už bych se soustředila jen na odpočinek. Ostatně s ohledem na přívětivé září a přívětivý planety budeme mít po čem odpočívat, pokud to využijeme v dobrým a budeme řešit, tak by se nám ty věci měly i dařit. Ten zbytek může být trošičku malinko jiný a máte ho v té psané části těch horoskopů. Přeju krásný září. Užívejte si sluníčka, dokud ještě je. Užívejte si jablíčka. Ještě jsem zapomněla zmínit, že 23. se nám přesune sluníčko do vah. Bude rovnodennost a svátek Mabon, což je svátek tkalců. Dřívávejc se věřilo, že v tenhle ten den si lidi mohli něco přát, protože si utkali tu niť z těch přání, které se jim vlastně splňovaly potom během celého toho roku až do příštího září. Mějte se hezky a užívejte. Čudy překu.